My jsme si pro vás připravili pokus s elektrostatikou. Třeme brčko o hadr a ten hadr předá svůj náboj. A když to dáme ke zdi, tak to tam drží. Tím, že třeme hadrem o tyč, získává elektrický náboj. Voda se přitáhne k tyči a fungují to jako magnety. Podobně. My jsme si pro vás připravili pokus s plechovkou a tyčí. Ondra teď nabije tyč hadrem a když hadr přiloží k plechovce, tak plechovka jede. Přitahuje se za tou tyčí. Děkuji. Prostě tady otřu brčko o tady ten hadr, ono se to nabije a bude to přitahovat papírky. Radši to nabiju trochu víc. A už to funguje. My jsme si pro vás připravili pokus s elektroskopem po domácky vyrobeným. Udělali jsme ho z zavařovačky, kde jsme nahoře propíchli díru a prostrčili jsme tím kancelářskou sponku, na který jsme následně zavěsili 2 souměrné lístky alobalu. Funguje to vlastně tak, že jak tam jsou ty 2 lístky alobalu, tak si vezmete nějaký takovejhle podobný předmět, jako třeba pravítko. Nabijete to tím hadrem a když to takhle k tomu přiložíte, tak vidíte, že se ty 2 lístky toho alobalu odvozujou. Zkusím ještě jednou. V tomhle pokusu vám dokážeme, že lze přenést elektrický náboj z tyče na plechovku. Teďka si otřeme tyč o hadr a měl by se nám zvednout alobal z plechovky. Teďkon, když se dotkneme, tak sebereme všechny náboj